Ahoj děti, podíváme se na stranu O, plný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Malá Míla kupuje jablko a hrušku. Já se zrovna zeptám, kolik Míla zaplatila za nákup? Jablko stojí 2 koruny. Mám tady 2 prázdná kolečka. Hruška stojí 3 koruny. Mám zde 3 plná kolečka. Příkladem vypočítám, kolik zaplatila dohromady. 2 a nebo také plus 3 rovná se dohromady celkem 5. Mohu odpovědět, že Míla zaplatila za nákup 5 korun a nyní to jdeme zaplatit do jejich peněženek. Takže první peněženka 5 1 korun, 1, 2, 3, 4, 5. No a druhá peněženka, tadyhle jsou 1 koruny i 2 koruny, takže to můžu zaplatit jako 1 1 korunu. A 1 a 2 2 korunu. Já si můžu vybrat, jaké chci mince. Vrátím se na čtení další úlohy. Milá Míla má 5 korun. Míla kupuje švestku. Tak, kolik zůstalo po nákupu Míle? Měla 5 korun, 1, 2, 3, 4, 5. No a švestka stojí korunu tady v obchodě. Takže když ji kupuje, tak dává peníze paní prodavačce a z její peněženky ubývají. Kolik zůstalo tedy Míle korun? 5 bez neboli minus 1 rovná se 4. Míle zbyly 4 koruny a podíváme se do její peněženky. 1, 2, 3, 4, 5 korun tam má, tato koruna patří paní prodavačce za švestku a opravdu jí zde zůstávají 4 koruny. Tak, vy se podívejte na další úlohy, ale pozor, vždy bedlivě rozmyslete, zda je to úloha na sčítání nebo na odčítání. Tak, přeji hodně štěstí, dejte se do práce.